Hynku Viléme Jarmilo znělo ve čtvrteční podvečer před divadlem Karla Hynka Máchy v Litoměřicích u sochy českého romantického básníka. Jehož 180. výročí úmrtí jsme si připomněli v neděli. Vzpomínku připravil Centrum cestovního ruchu Litoměřice. Autor slavného máje sice prožil v Litoměřicích jen krátký úsek svého života, nicméně zanechal ve městě na soutoku Labe a Ohře hlubokou stopu. Pojmenována jsou po něm významná místa, ať již divadlo, knihovna nebo schody na park. Ke 180. výročí úmrtí Karla Hynka Máchy jsme připravili takovou vzpomínkovou akci. Začali jsme vlastně na nároží divadla, kde je socha Karla Hynka Máchy, a tam jsme s kolegy přednesli takové pásmo vzpomínkové, které vlastně se váže k pobytu Karla Hynka Máchy tady v Litoměřicích. No a jako druhý bod programu byla návštěva Máchovy světničky. Mácha se jednoho pozdního zářijového dne roku 1836 vydal pěšky do Litoměřic. Směřoval do domu na Vikárce, kde měl domluvený podnájem, a u litoměřického advokáta Durase nastupoval jako písař. Plánoval zde prožít svůj život, sem se za ním měla přistěhovat drahá Lory, jen co porodí jejich dítě. Osud tomu však nechtěl. Večer jsem ležel na Radovilu v neděli na jednom velkém vrchu za Litoměřicema. Už byla tma a v tom vyšel v Litoměřicích oheň. Tak jsem běžel honem do Litoměřic. Asi 3/4 hodiny jsem měl co běžet. To byl ale oheň 11 stodol, samé obilí. Najednou hořeli a vítr do toho foukal až hrůza. Píše 24. října Mácha rodičům a Loře, aniž by tušil, že jde o jednu z jeho posledních literárních výpovědí. Pomáhal hasit a následně onemocněl. V noci z 5. na 6. listopadu ve svém bytě nad Vinárnou umírá. Na choleru, o které dnes již nikdo nepochybuje. Zda ji dostal při své poslední návštěvě Prahy, kde právě vypukla, nebo ze stoky, z níž se napil při hašení požáru, již dnes není možné zjistit. Co však víme, je fakt, že za rak vyšel 8. listopadu pouze jeho bratr Michal. Neslo ji 12 řemeslníků, protože ostatní se báli nemoci. Mácha však pro Čechy v budoucnu hodně znamenal. 1. října roku 1938 ráno mělo být na základě mnichovského diktátu obsazeno české pohraničí německou armádou. Na litoměřickém hřbitově se narychlo exhumovali ostatky básníka, aby mohly být převezeny do Prahy. Druhý pohřeb se konal 7. května roku 1939. Tisíce lidí doprovázeli Máchu na Vyšehradský Slavín. Tentokrát již rakev nesli přední čeští básníci a spisovatelé. V obavě před zničením byla před fašisty ukryta i Máchova socha od Václava Blažka, stojící na rohu Litoměřického divadla. Na své místo se vrátila na jaře roku 1946. Máchovy ostatky už na Slavíně zůstaly. Navštívit však lze na litoměřickém hřbitově Máchův pomník, nebo se na úpatí Mostné hory prohlédnout bronzový odlitek slavné Myslbekovy sochy Karla Hynka Máchy. Na jehož pořízení byla uspořádána veřejná sbírka. Řadu zajímavostí z Máchova života je možno vidět ve světničce v domě na Vikárce, ve které je kromě dopisů a dalších dobových artefaktů i replika pláště, v němž Mácha přišel do Litoměřic.